isso aqui, eles acocharam. Esse cocheiro mais. Daí, ó. Yeah. Oh! Ani nikomu neříkejte, chlapi. Protože by si mysleli, že jsme úplně blbci. Přitom my tedy ty koleje máme 5 roků. Martine, kladivo. No. To. Tady. Vítám, že? Ven s tím. No ven s tým. No zaber však zjedl. Ja už toto mám. Je. Poďme.
A vytáhni to na breh. Výborně. Tak. To je jedna část. Opřem tam, že? Na druhou stranu. Ta je v pohodě. Teď uhni. Píš na bok. Tady to opřem. Počkej, já to musím vytáhnout tady. Teď se to musíš pravit. Do těch dírek. Tak, Marťo, musíme to šupnout dál. Tak, tak, to je ono. Tak, teď doneseme ty lyžiny. Dotáhni ty lyžiny na vozík. Zvíni to. Důle. Tak. Teď potřebujeme vozík. Musíme vše upravit. Já on není předělaný? Ne. Teď si vyklíš kladívko. Čelo ven. Stoj. U tom vydržené. Co? Matice je pod kladívkem. No, tak tu tam dáme zpátky nenapadně. Tak, ulož to. Vyděláme druhou stranu. Teď teplu to může dočistit. Počukneme to tam. Už by tady moc dlouho. Která strana je do předku? Toto je zadek. No. To je zadek. Na místě. Taky. Tak šupa šrubky. Napřed, napřed přichytit a potom teprů přitahovat. Jo. A ze spodku ta pásovina. Jo, podložku má na tu maticu. Před maticou. No, když udáš za maticu, tak ti spadne na nohu.
musíme se trefit. Kluci, nezlobte se, ale opravdu. Fíjo. Tak, Martin, já mi stál zadku. Je to v kolejnicách? Jo. To musíme zapříjnout do auto. Ty vole. Ke mně. Schválně jsem to udělal. Ještě, to je to